Čau, my jsme kluci z Prahy a nedávno jsme natočili video v jedné restauraci, která šmelí turisty a vypadalo to nějak takhle. A nejde tam se nejde. Co tady děláte s těma jídelníma lidskama? Já to vím, ty bloger. Já nejsem bloger. Ne, bloger do p***y. Já tebe vím, bloger do p***y odsuda, OK? OK, tak dobře, tak dobře, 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 dobře. Jo, bylo to tam docela vyhrocený. Poté, co jsme video zveřejnili, nám ale přišla tahle zpráva a ta informace v ní je pro mě něco neuvěřitelného a nevěřím, že se to v té restauraci děje, proto to musíme ověřit. Bohužel, jak víte, tak já jsem absolutní superstar celebrita mezi lidma, kteří podvádějí turisty, takže by mě hned poznali. Proto Honzík se opět po čase převlíkl za turistu a půjde tam inkognito. Tentokrát hraješ Itala? Si, buongiorno. Tak máš. To nevím, jestli víte. A Honzík, kde vyzkoušet, jestli to, co jsme našli ve zprávě, je pravda. Enjoy, buddy. Kouká, po čem kouká, když tady nic není. Tolik schodu, jo, no tak to ne. Hey, sorry. Maybe beer? Yeah, beer? Yes. Sounds amazing. Okay, thank you. Sorry, too many stairs. Big? Thank you. Co vás zajímá, protože to video natáčíme teď, tak ten důvod je, že jsme nedávno viděli, jak se zavřela restaurace kvůli tomu, že tam byla nějaká špatná hygiena. My když jsme ten post viděli, jak jsme říkali, hej sakra, musíme jít na to, že tuhle restauraci než nám ji taky zavřou. Excuse me, what size of beer do you have? Little. That's little? That's little. Yeah, because this is like, what? I didn't expect. That's normal. That's normal? That's no. You and Chuck here? That's normal. Okay. Jo, tak to Plzeň fakt není. Jenom abyste chápali, jak moc špatná tato restaurace je, tak už jednou byla v Potravinách na Pranýři, vypadá to v ní takhle, to je před pár lety a my jsme v ní už tak jednou točili, točila tam i dokonce, jestli tomu nebo ne, Emma Smetana, kterou vyvedli téměř v zubech. Nikdo s vámi mluvit nebude. Jsem majitelka a s váma absolutně nehodlám mluvit. Takže proto se tam na natáčení vždycky těšíme. Is it possible to charge my phone? Yes. Can I charge my phone? Yes, please. Thank you. To není možné. OK, Honzík právě poslal SMSku a to, co jsme si mysleli, je pravda. Zážitek to byl. Tak já už vám trošku nastíním, co bylo napsané v té zprávě, kterou jsme dostali. Dostali jsme v ní informaci o tom, že tato restaurace, ve které jsme několikrát natáčeli, kde Honzík právě dostal své pivo, tak rozhodně neprodává pivo čepované, ani točené, ani z jakéhokoliv sudu, ale hezky z petky. A já jsem tu informaci dostal nejen ve zprávě, pár lidí mi to i říkalo, ve více zprávách jsem ji dostal a říkali jsme si, hej, to musíme ověřit. A představa, že bychom natočili záběr, jak někdo leje braně se z petky do tupláku, no to se nám nikdy nemůže podařit. A ejhle. Excuse me, where's the toilet? This side. Toilet? Here. Thank you. Vítejte v Praze. I'm a journalist and I filmed something about it. May I ask you how was the experience? We had just only beer. Only beer? And it what kind big. Of beer? You? It was the large beer? Yes. Yeah, was it draft? Yeah. Uh-huh. Was it Pilsner nice. Beer? It was nice? It was nice, yeah. Uh-huh. How much did you pay for it? 250. Uh-huh. And what if I told you that the beer was actually poured from a plastic bottle? Oh really? Yeah, well, that's why we're filming it. Yeah, it's not my surprise because it's this area, so. Yeah. Chtěl bych ne zaplatil za to, abych to mohl dát nějakého muzea, tohle se to jmenuje, protože to je fakt. Hello, you have tab beer? Beer, yes, yeah? We have. And you have Pilsner tab beer? Yes. Okay. Thank you. Jo, vy nás znáte, kluci z Prahy, to je super, já jsem Jarek, dobrý den. Dívala na YouTube. Jo, to je super. Jsme právě tady, protože vy máte čepovanou Plzeň tady. Čepovanou, no jo. Fakt? Vy máte čepovanou, jo, vážně? No. Tak chcete? Po litru? Čepovaný Plzně?
No to si dám klidně. To víš, tak to nabralo nečekaný twist. Může stát něco chybu? Jasně, podívám se, děkuju. Dobře. Máte i menu s cenama, jo teda? No, jo. Samozřejmě. Že tohle je bez cen, jasně. Já nevím, jestli mi buší srdce nervozitou nebo vzrušením. A to máte? Nemáte točenou Plzeň. Jenom v Plechovce máte. Aha, tak to si nedám. A jaký máte jiný piva? Tmavý koza. Tmavý koza. A ten je čepovaný? Aha, takže vy máte jenom z Plechovky pivo. Jo, tak to si nedám asi. No, tak to si nic nedám. A můžu se ptat, já jsem slyšel, že vy tady lejete pivo jako z plastových lahví. To není pravda. Fakt, jo? Jestli. Tak jo. A mohl bych se zeptat paní Procházková, aby si se mnou popovídala? Ona tady. Není tady paní Procházková. Jestli. Ona tady není stejně jako, že nelejete to pivo z těch pet lahví, nebo tady... se snažím zorientovat v tom. A chtěl bych si objednat paní Procházkovou. Paní Procházková bude tady až večer. Večer, kolem 7 hodiny. Tak já počkám, děkuju. Mně to je strašně trapný, fakt se na mě nezlobte. A já bych si nikdy nedovolil říct, že nalejváte pivo z pet lahve. Jo? Já vás rozumím. Jo? Kdyby mi to neřeklo víc lidí a následně to tady neviděl můj kolega. Aha, tak rozumím. Jo? Takže moje otázka je, jestli takhle to děláte normálně. No to není, nemám. Není to pravda. Není to pravda, neděláte to prostě. Jo? Dobře. Dobrý den. Dobrý den, mohl bych se vás zeptat, měla byste vteřinku na mě? Já se jmenuji Janek Rubeš, já myslím, že už jsme spolu jednou telefonovali. Jo, to já asi nepotřebuji paní Procházkovou, mám se s ní pobavit. Dobrý den, jako ta vaše restaurace je turistická past. Ale já nevím, proč si to všichni myslí, já fakt nevím. Já jsem Janek, dobrý den. Já tady mám mikrofon, to je jasný. A můžu se vás zeptat, my jsme, paní Procházková, můžu se zeptat. My jsme, vy děláte, že nemluvíte? Přijde vám to jako řešení? Vy tady naléváte jako pivo z petek? Vy nám to napíšete? Já se jenom chci zeptat. Mě zajímá, proč tady máte pípu Pilsner Urquell, ale naléváte pivo z petek braníka. Chápu, že všichni tady odešli a nechali tady jako otevřenou hospodu. Vy se s náma opravdu nepopovídat, mně to přišlo jako hrozně fér, že bychom si o tom mohli promluvit. Já vás nechci obvinit z toho, že tady nalejváte pivo z petek, kdyby to nebyla pravda. Řeknu vám jenom jedno. Ano. Strašně rád celou tuhle větu, kterou jste teď řekla, tam nechám v tom videu a slibuju, že to udělám. Proto jsem se jenom chtěl zeptat. Natočil jsem, jak tady nalíváte hostům místo čepované Plzně braník z plastu. Je to pravda? Nebo respektive, já vím, že to je pravda. Je to pravda a opravdu se s váma nechci bavit, protože vždycky tu reportáž uděláte, jak se vám to hodí. Jedu tak, jak nejlíp umím, miluju tady tuhle restauraci, jsem tady strašně dlouho, vážím si všech hostů, vážím si i vás, ale mám ráda, když lidi mluví pravdu a neskreslují to a vy to opravdu děláte. Dobře. Takže nenalíváte pivo z plastu, když tady máte pípu Pilsner Urquell. Jestli chcete Plzeň, dostanete Plzeň. A dostanu jí z té pípy? Paní Procházková, majitelka restaurace, nakonec řekla, kluci, vypněte kameru, popovídáme si. Povídali jsme si dlouho, jenom prostě každý máme to vidění nějak jinak. Ona samozřejmě nic špatného na tom, že tam leje z petky pivo do tupláku turistům, nic špatného na tom nevidí, ona na tom nic moc špatného není. Já si jenom myslím, že to je poměrně neočekávatelný, když přijdete v Praze do hospody, kde vidíte logo Plzeň a řeknete I will have a large beer a oni vám přinesou tuplák a braně z plastu, to prostě je překvapivý. Ha ha ha.
tak jo, tak nashledanou. No a nevím, proč takhle jako zbytečně. Já jsem taky o vás slyšela, že tamhle chodíte nahoru a že to je v podstatě všechno na mě postavené tady tomu. Kam chodím nahoru? Tady někam do té restaurace, tam kamarádíte a dole na ty Malostranský. No, jsem tady 26 let, uvidíme. Paní Procházková nás podezřívala, že my máme zájem snad o to místo, kde má restauraci, to v žádném případě. My nebudeme tady provozovat restauraci ani nikde v okolí. A jenom znova plno lidí nám tohle to napsalo a zase, když jsme si četli nějaký recenze, jak to tady probíhá, vypadá, tak jsme se tam chtěli jít podívat. A svým způsobem, a to se v žádném případě nechci dotknout provozovatelů ani lidi, co tam pracují, je to trošku skanzen tahle restaurace. Asi bych jenom chtěl zopakovat, že jsme byli obviňovaní, jako že si tam vymýšlíme věci. Já se opravdu nejenže snažím, ale já si nevymýšlím věci. A když nám x lidí napíše, že se něco nějak děje, tak my to vždycky chceme ideálně vidět na vlastní oči, ale hlavně to mít natočený, což jsme v tomhle případě měli. Já si myslím, že jsme tady se pustili do úkolu, který je nad nás, protože tohle nevyřeší kluci z Prahy, ale jedině Zdeněk Polorajch z Ano šéfe, anebo Roman Vaněk, se kterým jsme kdysi dávno točili, takže až se tyhle pánové dají dohromady a ještě si vezmou Gordona Ramseyho, tak možná to tady bude vypadat trošku k světu. Od toho dáváme ruce pryč. A to jsem ti ještě zapomněl říct, že když jsem tam seděl a čekal jsem na svoje čepovaný pivo, tak jsem si tady všiml, že v hot drinks mají piekolo. Takže piekolo fakt neexistuje, ale piekolo ano. A už to nemůže teda vypnout, aby jsme si popovídali. Já myslím, že už máte záležit. Dobře, tak super, tak my to klidně vypneme. Myslím, a na závěr vás naučím, jak se anglicky řekne lež, tak to je lie. Lie je lež a malá lež je lžička. Dostanu jistý pípy? Už jste to tady natočili hodně nepravdivýho. Už jste tady opravdu toho natočili hodně nepravdivýho. Je mi to líto, mrzí mi to. Budete platit kartou? Ano. Kartou? Right. Berete karty. Když je signál, tak jo. Když je signál.